Nejsi Tak jdeme se na to podívat, antiklinika. kamaráde. Takže... Ty vole. No pojď. Veronika Foxová. Já rychle to jen projedu, jestli tam návodu třeba neukazuje, jaká má nějaký genitálie. Tak jdeme na to, kámo. Co u mě Veronika Foxová tvrdí? Název je Opat je prase. Tak schválně. Ale by se musel si u tebe rejt na konci streamu, tak snad nezapomeneš. Teďka, kevis? A jo, bro. Pro sám pro sebe, tak jo. Takhle mě buď live, bro. Délka videa prý odpovídá délce penisu. Máte tady čepaj dvě ještě... O, já jsem napsal kvíluji. Máte tam ještě dva kupony na 100 free spinu, OK? V obchodě za věrnostní body. Za 30 000 houbiček, jestli to někdo máte. Houbičky zostáváte za radnou sledování streamu. A samozřejmě je i giveaway na Discordu o 1000 free spinů, 10 výherců, 100 free spinů. Discord.gg potom 4. Pojďme na to, kámo. Jdeme se podívat na Veroniku Foxovou. Opaté, dneska chci vrhnout na tebe. Jo! V první řadě bych jenom ráda řekla, že absolutně nechápu, proč jsi na streamu, ale tak jasně. Cože co, proč? Že absolutně nechápu, proč jíš na streamu, ale tak jasně. Proč jíš na streamu? Vyjádřil si těžký disrespekt vůči mý osobě a wow. Tohle z toho si byla opravdu osobně. Je, cože, proč jíš na streamu? Ona se mě ptá, proč jím? To je zajímavá otázka. Tohle z toho vůbec nelíbí. Jezení ještě budíš, ale OMG, ty jsi vážně smrkal na tom... Proč lžeš? Protože ona říká, proč lžíš? Proč lžeš, ty kokote? Počkej, tak co říkala, what? Ale tak já bych jenom ráda řekla, že absolutně nechápu. Proč mi tady všichni píšou, že to řekla, že proč lžeš? Proč jíš, říká, proč jíš, že nejsem kokot? Co jebe? Young Proky, díky moc za týho Prima, velice toho vážně, chlape, protože vím, že Prima máš pouze jednoho na celý měsíc a to, že se ho dal mě, znamená pro mě velice hodně. Takže díky ti, chlape, díky. Jo, a všechno jsem tady zapomněl, říkáme ještě Struzy, 20 korun, díky. Valino, 20 korun, tady máš 20, jak jsi přál, chlape, přeju ti výhodu ve fightu, musím se přijít podívat, díky Valino 04. Jeffy, za 15 měsíců a hulím koně, díky mu za 100 korun českých. Proti komu, že jde ta 0, 04 je proti novému. A Intralek díky za Prima, 16 měsíců, díky. Možná myslela, proč ty žereš, tak mlaskáš, že bych ti nejradši dal kopačku. Ale tak jasně. Počkej, ticho. Vyjádřil si těžký disrespekt vůči mý osobě a tohle z toho... Jako já vždycky, když koukám na video a reaguju, tak jím většinou. Protože to je jako pauza, chápeš. Teda opravdu osobně, protože se mi tohle z toho vůbec nelíbí. Jezení ještě budíš, ale OMG, ty jsi vážně smrkal na tom streamu. To... Cože? Hej, co to měla ta kráva? Ona jako říká OMG, ty jsi smrkal na tom streamu. Kam však já streamu třeba 8 hodin, co mám jako dělat, když potřebuji smrkat? Jebe ti? Mám říct, promiňte chlapi, vyplou webku a víc se mi smrká. Ale jestli si myslíš, že smrkání je nechutný, tak to kámo, to ještě neviděla všechno, kámo, co tady děláme. Opat versus Novby to nebu dobrý, Novby hrozn dostej next. Jarna 17 za 50 bytu, Opat versus Novby to nebude dobrý, Novby hrozně dostane. Ne, já si myslím, kámo, že to je vyrovnaný reálně. A myslím si dokonce, že Novby má větší šance nevyru než já, no cap. Takže hodláš být až do zápasu čistý, a to i včetně i konferencí. Hlavně se chovej normálně, ať z tebe lidi, kteří tě neznají, mají dobrý dojem. No jasně, já budu úplně čistý do zápasu, já si nedám ani pivo. Ani pivo, kamaráde, ani pivo. To jí OMG doslova zní takhle? Co to je? OMG, OMG. Tak. Určitě, co tady máme další hlas. Ona myslela tohle? Zase to vím. tohle kdyby viděla, kamaráde. To jí pošlu na Instagram odkaz. Dance game XDD. No nic. No, reagovala na mě excuse, chápeš? Holy shit. Budu normálně streamovat, bude přípravě. Doufám, že jo, kámo. Furt budu streamovat každý jeden den. A to, jestli budou streamy kratší, to nemůžu prostě
asi budou, že jo, logicky, protože budu muset dát nějaký než ty přípravy. A tam to nebude dlouho, že jo, kámo, reálně ten zápas je za 2 měsíce. Dneska je 27. jo. A ten zápas, to už je to veřejně známý, kdy bude kliže Vítka, nebo ne? Podle mě už je, ne? Nevím, že to můžu říct datum. Jo? No tak je to 7. září, no, takže 7. 9. Znamená, že já mám měsíc, teďka to je přesně měsíc a 10 dnů, co znamená 70 dnů na to. Jako reálně, čet, popravdě, nepočítejte s tím, že tam ukážu nějaký výkon. Protože 70 dnů, 2 měsíce teda, 70 dnů, to je hovno, čet, na přípravu. To se nenaučím nic, chápeš? Tady kdyby si třeba se učil, kámo, na flétnu, co dokážeš zahrát za 2 měsíce a 10 dnů? Jeden akord? Až píče, chápeš? Zkus si to, kámo, kup si doma piano a za 2 měsíce mi ukáž, co zahraješ, bro. A budeš tam chtít jít i dál, nebo jeden fight a čau? Záleží, jestli vyhraju. Jestli prohraju, tak už nikdy nezapnu stream. Kdyby tě to bavilo, chtěl bys si s tím pokračovat, išel bys někdy budoucnosti s Dynamom? Hej, čet, jako mě to šlichotí, čet, že mě vidí takovýhle jako rváče, takovýho střelce, jo, ale čet, chápete, s kým tady mluvíte, jako. Já se dávám třeba do kategorie Matouš Kaluba a Max Green, ale mi tady říkáte, abych se šel proti Dynamo. Jako, čet, chápete to, že já nejsem žádná, vole, žádný střelec, kam, já jsem, vole, Šváb, chápeš to? Jako to, a to nedělám, abych se jako podceňoval, ale fakt to tak je, kam, prostě, já, Dynamo, to je nej šance, chápeš? A tak uvidíme, bro, uvidíme. Budeš dávat tréninky místo fitka? Hele, ne, ale budu chodit do fitka a budu tam méně času. Teďka jdeme tomu, že jsem třeba ve fitku 50 až 70 minut a teďka tam budu třeba 20 až 30 minut jenom proto, abych si jako udržel nějaký to svalovou hmotu, že jo. Takže tam prostě budu a místo třeba 10 sérií na sval budu dělat 3 série na sval. Jenom proto, abych dal nějaký prostě ten stimul a nějaký progresivní přetížení, třeba pár do dřepu a tak dále. A jinak samozřejmě budu chtít dát většinu energie do tréninku. A když jsi nějak váha a mám limit 80 kg. Vsadím na tebe, vole, půlroční kapesní, tak se znaš močále. 50 minut tak málo. Hele, 50 minut na trénink ve fitku je kam dostačující. Hele, já chodím 6x týdně. Nevěte se v tom nose, nebo ta kunda bude reagovat. Dynamo je horší jak nohby. Tak čer jste jako. No tak jsem čurák. Kolik váží nohby teď? Jsi z ústí, máš rvaní v krvi. No, nohby váží, hele, nohby naváží 86, ne? Na kleši. Takže on bude muset schodit jakoby 6 kilo. Já jsem popravdě chtěl dát nohby mu 84, protože já nevím, jestli to pro ně nebude těžký, že schodí ještě dalších 6 kilo. Protože on už teďka schodil třeba 20 kilo, 30 klině. A nevím, jakoby, jestli to pro ně nebude prostě až moc těžký. Ale zase jako nechci mít prostě rozdíl, že jo, 5 kilo, kurva. A nevím, oči, myslíte si teda, že by byla rozumná strategie nabrat na těch 80 kilo, anebo si držet tuhle váhu, na který se cítím komfortně? Otázka je, jak moc je tady ta váha důležitá, že jo? Protože jako 5 kilo je docela dost, víš co? Nabrat, svaly nabrat, jako nabrat kámo 5 kilo svalů za 2 měsíce, to nevím, no, to bych musel napsat do tlovy kámo, aby mi udělal nějaký pek. No tak jsem čurák, no. Jsi jedinej, na koho si vsadím, tak vyhraj. Veřím ti, jak svině. Musel bych mu říct, že aby mi tam kámo něco namíchal. Anabolický jídelníček. V pohodě jde nabrat 2 kilo za 2 měsíce a určitě nesvaly. No jasně, že určitě ne. Jako já bych to asi dokázal nabrat, že jo, do 80 za 2 měsíce. Ale hej, kreatin beru bro. Tak hlavně neschudni, keď si udrží váhu, jako máš, a to bude dobré. No já se bojím, že budu muset jíst teďka hodně, jestli budu kámo každý den trénovat fízu a ještě mít tréninky, jakože fight. Protože podle mě, když kámo dáváš tréninky jako bojový sport, tak tam pálíš hodně, či? Podle mě to je jako hodně energetický, náročný. Si myslím. Stále ti to už, ok, pak se o tom pokytáme, čet, kurva. A aspoň to natáhneme na 8 minut a budeme mít skrýz radost. Nice. Pusí už tu trubku. Počkej, napíšu skrýzovi. Skrýz. No, tak dělám reakci na Verču. 7.9. mi už bude 18, tak na tebe udělám svůj first blood ex. Jako v první tiket? Ok, výborně. Hlavně se potíš S fakt, takže je dobrý doplňovat elektrolyty. Ty samozřejmě budu mít označky Aspire.
Kolik cca kalorií teďka jíš? 2800, abych se udržel na 75 kg. A jdeme na to, kámo. A jdeme na to, podíváme se, pojď. Tohle to je fakt nechutný prostě, úplně nechutný. Už je mi celkově nechutné, když někdo v mé přítomnosti smrká a není schopný si odběhnout někam vedle. Co? Ale ty smrkáš vyloženě na streamu. No tak to je hrůza. No takže být tebou, tak trošičku zapracuju na svém osobním projevu, aby to i nějak vypadalo. Jak říkal Agrelus, Agrelus to bere vážně a proto by si nedovolil jíst na streamu. Ty jako co? Však by to taky na streamu, co to je ta kunda? Prašivá ty vole. To jsem ještě ty vole, ta lžde, abych měl, co si jebe. Však Vojta taky žere na streamu, ne? Nebo aspoň teď, nebo aspoň kdy jsi žral? Už nejí na streamu, kámo? Už nejí? Co? Tak to je jako sorry, kámo, ale to je podle mě moc tryhard, abych jako říkal, budu profesionální streamer, nebudu jít na streamu. Co to kurve? Jako, sorry, čet, jako já mám rád streamování, ale by byl takový profí, že tady nebudu smrkat a jíst. Jako je Dane, teď jsem prizol v kocku omylem, takhle brzo jsem se nikdy nenajebal. Domluvil si něco rest s tím ještě na stream, tak, ale a vzpomínou ty dne. Mel by si skill a coaching od jednoho z nejlepších v lehky vaze a byl by S content, strasně to chci, proto se ptám furt jak kok. S Brichtem jsme domluvený. Za dva týdny jedu k němu natočit podcast. Já jsem mu dneska psal, jestli by mě chtěl trénovat, on napsal, že netrénuje, ale že mi klidně poradí nějakého týpka, že se mu dá sparing a dá mi jakoby nějaký rady. A s Leo Brichtou půjdeme samozřejmě natáčet podcast příští víkend. Ne s Brichtem, pardon. Ne, ale já budu furt jíst na streamu, kámo. Jako já mám ho někdy hlad, jo, tak co mám dělat? Já? Na to. Tady dělá... Že budu reagovat na rejty, já to můžem dokoukat, kurva. Kam mám to koukat 10 minut, a jsem 52 sekundách. A díky Artemix za 10, 20 korun, Batala Držka je fajn, 20 korun, Lorixi za Páďo a Snorl 01. Díky 20 korun. A ještě tady máme od Nepodniká 24 měsíců Lisa, díky moc chlape, a Susa z Brusenový Prime sub, díky. Jdeme na to. Dala reakci a začala tady masturbovat, protože jako zrovna se mi chce, chápeš? Neudělala bych to. Samozřejmě, že bych to neudělala. Kámo, nemůže říct, že jíst na streamu a masturbovat na streamu je to stejný, cože? Hej, tak to je píči, to je konec, to je hrot, co? Pohoršovala, že jo, takže si myslím, že by si měl tady na tomhle zapracovat. Ne. Nehledě na to, že sama ani to jídlo, aspoň kdyby aspoň to jídlo ukázal, co si jedl, že jo. A že by neukázal, co si jedl, mluvil jsi tam s plnou pusou, no prostě, Ale budíš, no. Jinak asi ti nemusím říkat, co je, nebo kdo je transexuál, můžeš si to vygooglit a můžeš se o tom i něco nového dozvědět. Myslím si, že nějaký vzdělávání by ti taky neuškodilo. No a jakoby ty asi nemáš úplně znalosti, ani co se týče jakoby těch společnic, které vlastně cestují do té Dubaje a to jsou reální věci. Jestliže nemám žádný informace o společnic, co cestují do Dubaji, a.k.a. kurev, jestliže ne? Proč bych si zjišťoval něco o tom, kámo? Proč by mě jako League of Legends hráč, kluka z Ústí nad Labem v České republice zajímalo, jak fungují společnice, co letí do Dubaje? K čemu mi to je taková informace, bro? Tam fakt jakoby dějou těm holkám, protože se to vybrali za nějakou finanční odměnu, tak se prostě nechají takhle prostě ponížit, no. Každopádně tohle... Ale mi to je jedno, kámo, co to chtějí, že jo? Pohodě. Bohužel děje a dít se to taky bude. Já nevím jak ty, ale já třeba tady tohle to nepodporuju, nerozumím tomu. No to je, ale no. Samozřejmě každý má svůj vlastní svět, svou vlastní realitu a svoje vlastní hodnoty, takže tak. Dalo se mi to, nebo jsi v tom streamu i prdnul? Na nic! Tak to je fakt hrozný. No, tak jsem si mohl dovolit. Pokud chceš, aby Brichtal dal s tebou spejn, tak se na podcastu nech dá hrátik 70%. Hej, zdálo se mi to, nebo jsi v tom streamu i prdnul. Takže byl úplný konec. Ne, už jsem jedl, smrká, ale ještě k tomu navíc mám pocit, že jsi tam i prdnul. OMG, hej. Jako prdit na reakci na mou osobu, kdy se máš potřebu vyjadřovat k tomu a usrat si tam doslova, si usrat. Tak to už je prostě úplně vrchol. Jako fakt dělej se sebou něco, ty vole. Dělej se sebou něco, co ti... Je už fakt přes čáru. Jako zažila jsem hodně, ale tohle to opět překonalo všechny mé představy. Takže
bys mohl příště sít odskočit, že jo, ale v pohodě. Jinak samozřejmě, že ženy to mají v určitých ohledech jednodušší než muži. Je mi líto, že jsi byl šikanovaný za to, jak moc jsi krásný, možná kdyby si trošku ještě zapracoval na tom akné, tak jakoby a by to bylo o něco lepší. Kurva, ty mají už do mě, už jsem v pohodě, už jsem mrtvej, kámo, už nekopejte do mě. Pane bože! Oči, musím znát ještě do replay, kámo, jak jsi zisoval. Moc si krásný, možná kdyby si... A to je pravda, kámo, když jsem ho malý, tak mě chtěli zmlátit, protože jsem byl hezký. Akné, tak jakoby by to bylo... Chtěli mě prašit do obličeje. Lepší, ale musíš se bránit a nenechat se. Proč to jenom 4 minuty? Takže jsem ráda, že podporuješ ženy, jsem ráda, že miluješ ženy, jsem ráda, že máš oči jenom pro jednu, je mi to úplně jasný, v momentě, kdy se člověk zamiluje, tak má oči jen pro toho jednoho. To jsem samozřejmě já. Virtuální realita je zase úplně něco jiného, nicméně je to krásný a já ti přeju tu tvou velkou lásku, pravděpodobně to nevydrží, ale užij ty vole, to. Takže ona je fakt zlá, ona je zákeřná, kámo, vidíš to? Moc ti to přeju. Jinak teda ještě... Takže já jsem neslušný, že jsi si usral, kámo. Ona je prostě hejtr, kámo, ona je můj hejtr. Já vždy, tak ty taky nejsi můj typ, jak jsme zjistili, že jo, protože mé oči jsou pořád jenom u Agraelu se... No jo, protože já víc peněz, no, klasika. Jo, teďko mu mě. Jinak tu aujasku ti doporučuju zkusit někdy v životě, třeba ti to i více otevře, třeba i zjistíš víc, kdo jsi. Očividně jsi ještě docela dost mladý. No já si myslím, že aujaska, že myslí tu země, kámo, v USA, že jo, no nic. Úterý jsem mel na rosky, tak na zdraví, myslím, pokud droga. Něco piješ menší než tři, plus jak se más. O, narozeniny v úterý, všeho nejlepší, Krtko, síku. Jak jsem říkal, dodatečně. Je pravda. Hej, co to je za dobu, že na tebe někdo reaguje s tím, že děláš absolutně normální věci na streamu, co ti jebe? No nic, Jardo, máš pravdu, díky. Díky. A Krtko, síku, díky za 101 korun, děkuji. Jsem musel dělat 4 měsíce Prima. Ty jsi prdnul, OMG. Tak jsi přesně můj alert. Sorry, Maty, já jsem říkal, že nebudu reagovat, abych to mohl dokoukat, kámo. A Maty, poslal 20 sekund, pokud chceš, aby Birchta dal s tebou sparring, tak si na podcastu nech dát high kick 70%, a když to ustojíš, tak půjde rád. Ne? Jebe ti, kámo, já si nebudu nechat dávat high kick od Birchty. Že Birchta je jeden z nejlepších fighterů, ne? Tady v CZ, co máme. Teďka. To je žena, ona neprdí. Já si, že prdí, kámo, ona měla průjem určitě dneska ráno. Brutální. Hlavně holky smrdí, kámo, když serou. Holky smrdí jak batola tady, když si userou. Cítil jsi někdy, kámo, batole po srnou plínku? To je hegeš, ty vole. To je úplně, kámo, úplně jak nějaký, vole, to mně přijde, že to je fakt, kámo, toxický normálně. To bys měl házet někam úplně do toxického odpadu. Fuj, ty vole. Já jsem to znamená zažil hodněkrát, že jsem třeba byl venku a tam byla posraná plínka a to znamená cítíš na metry, kamarád, na metry. Třeba i na stovky metrů to cítíš. Jste si starší než já, nebo mladší než kolik já? Je Veronice? Těžko říct, každopádně já jsem v hlavě vyspělejší 100%. Protože ženy jsou vždycky napřed, že jo? Tu aujasku určitě někdy zkus, já to vím, že to taky někdy zkusím, já ale ještě na to není ten správný čas. Aspoň na něčem se shodneme, že zkusíme FET, výborně. To je jediné, co jsme se shodli v celém videu, kámo. Že spolu oba máme zkoušíme aujasku. Jsem na to fakt zvědavá, no. Takže byla to aujaska, nemluvila jsem o aljašce a no, příště zkus trošku lépe poslouchat. Možná, že kdybys ty neměl plnou pusu toho jídla, tak bys si slyšel i to, co mluvím, že jo? No, a pak bys neměl takový stupidní otázky a stupidní připomínky, který jsi měl. Když takže tohle je tak ode mě. Ale dobrá reakce, hezký. Já Verče děkuju za reakci. Ale zklamala mě, očekala jsem, že řekneš, že si líbím, kámo. Posloucháš pusou? Ona to jenom hraje. Co to kurva řekla? No ale ona prostě vadí, že prdím a jim na streamu. Co se dá pochopit? Ona je dáma, že jo?